Po 1500 kilometrech na téhle motorce ti řeknu jednu věc. Není to pro každého a nemyslím to jako ohranou a frázi, ale jako realitu z běžného ježdění. Nechci tady řešit nějaký parametry s váma a nejsem žádný novinář a nejsem taky žádný testovací jezdec. Prostě na tom jezdím. Jel jsem s ním v dešti, jel jsem na ní v listopadu minulého roku před koncem sezóny. Jel jsem s ní po tmě, jel jsem po dálnici a tohle je prostě můj reálný pocit a taková moje recenze na Kawasaki Z900 SE 2026. První věc, motor. Ten tě absolutně dostane. Cítíš takový lehký vibrace, ale není to nepříjemný. Je to takový, že prostě cítíš, že si na té motorce, není to sterilní, je to strašně živý, táhne od spodu, má charakter a vlastně cítíš tu motorku a nevím, jestli někdo chce motorku, která tě jen veze, nebo chápu, že ne každý chce prostě živou beští, ale mně se tohle strašně líbí na ní. Takže další věc, co mě mile překvapilo, jsou brzdy. Já je vzpomínám v každém videu možná, ale tyhle Brembo brzdy stačí lehký tlak na 2 prsty a máš jistotu, že zastavíš přesně tam, kde potřebuješ a fakt mě nenechali v žádný brindě zatím, takže brzdy doporučuji. Co dál? Podvozek. Hele, podvozek tě dostane z každé brindy. Na druhou stranu budu to muset trošku poladit, protože tady se nastavuje sák, odskok a tak dále. A vlastně přímo volím jsem měl doporučeno zvolit trošku silnější spružinu, na kterou už 3 týdny čekám, takže páni mistři z Olinsu, prosím, je to nutný. Dále, co na ní máme, je boží quick shifter, jo, usnadní ti to extrémně ten pocit z té jízdy, jak nahoru, tak dolů. A co už jsem věděl z videí, které jsem si pořídil, tak na které jsem koukal, takže bude takový gumový jako chod směrem dolů a to se potvrdilo. Takže quick shifter je skvělá věc, ale počítej s tím, že bude to trošku takový jako náročnější, nebo ne tak přesný směrem dolů. Hele, když jsem s ní jel na dálnici, je fakt potřeba počítat s tím, že je to naháč a kolem 130 km to už začne sloumat s tebou, takže když jsem předjížděl kamion, tak jsem měl co dělat, abych se na ní udržel, takže určitě to není na nějaký dálniční přesuny, s tím ale každý asi počítá. Déšť, to byla kapitola sama o sobě, jel jsem v něm vlastně jako minulého roku v listopadu a tam už prostě to musíš cítit tu motorku, tady ti odpustí míň, ale jak říkám, ten podvozek, ty brzdy, ta stabilita, ta robustnost té motorky ti přidá na tom pocitu bezpečí, ale není to prostě na každodenní ježdění po dešti, nebo v dešti spíš. A co mě překvapilo, jak jsem si na tu motorku rychle vlastně zvyknul. První kilometry jsem z ní měl absolutní respekt, jo, klepali si mi kolena, když jsem se k ní blížil, ale postupně to začalo vtahovat víc a víc a právě tady, v tenhle moment, ten si říká, že hele, pozor, ty už si na ní moc zvykáš, klídeček, měj k ní respekt a ona se ti odvděčí tím, že bude na tebe hodnučka, takže vždycky měj v hlavě to, že ježdění můžeme každý den do doby, než se nám něco stane, takže opatrně. No a závěrem po těch 1500 km to vidím jednoduše. Není to dokonalá motorka, ale právě to mě na ní baví. Má charakter, nutí tě jezdit a zároveň tě drží ve střehu. Je to přesně ten typ stroje, který ti něco dává, ale zároveň od tebe něco očekává. Takže má otázka zní, šel bys do Z900 nebo bys si vybral něco jiného?
a pojď se o tom pobavit v komentářích. Dej like, pokud se ti video líbí, dej odběr, ať o další nepřijdeš. V příštím videu budu rozebírat všechny komponenty, které jsem na motorku dokupoval a jak jsem si ji vyladil, včetně výfuku, zrcátek, páček, všech možných tady doplnků jako lízátka a tak dále. Takže hoď odběr a vidíme se příště. Čau.